Den. Nějaký unavený? Unavený, no. Jo? Nemám jako moc. Kolik vám je, pánové? 15, jako... Tady, pánu? Takže byste měli nějakou vodku, vy pár piv, víno. Já jsem byl jedno pás. Ještě. Vydržte. Dobrý? Dobře. 0,13. To znamená, pardon? To je. Že se potvrdilo, že jste měl alkohol, ale není to zase nějaká velká hodnota, jo? Vydržte. Dobrý. Ale jste dobrý. 0,72. Dýchat. Dobrý, děkuji. 1,63. To není jenom jedno pivo. Držet, pořád. Dobrý. Výsledek 1,71. Jen, záleží na tobě, jestli jak vypadá, jestli zavolat pro ně záchranku z místa, domluvit se, protože jim je 15. Nevím, jak vypadá, 1,7, 1,6. Ten třetí, co měl těch 1,6, tak ten se od začátku jevil v pořádku, nevypadá to na intoxikaci. A ten poslední, to byl ten, co původně ležel, tak ten se nějakým způsobem probral tou chůzí a taky to nevypadá na intoxikaci. Postup bývá takovej, že pokud u vás naměří tady ty hodnoty, tak se to pak řeší přes sociálku, pozvou vaše rodiče a řeší to s nima rodičema. Jo?